Chtěl bych vám představit produkt ze solárního programu společnosti Marimex EcoSun, solární zahradní sprchu Sunny. Zahradní sprcha je určena pro venkovní použití zajištěním ohřevu vody pomocí sluneční energie. Vnitřní objem sprchy je 8 litrů a výška sprchy je 2 metry. Pro sprchování musí být zahradní sprcha stále napojená na vodovodní řád pomocí zahradní hadice. Pokud není sprcha napojena na vodovodní řád, nelze se sprchovat. Pokud je sprcha odpojena a je uzavřen pákový ventil, nedochází k úniku vody. Sprcha je vybavena pákovým ventilem pro možnost nastavení teploty výstupní vody.